Jezdil jsem 30 dní na freestyle koloběžce do skuteringu a takhle to vypadalo. Cestou, ne cestou, polem, ne polem. Celá krátká videa najdete na YouTube, na Instagramu a na TikToku, takže pokud chcete celou moji výzvu pořádně vidět, mrkněte na naše sociální sítě. Jaké máš pocity z této výzvy? Tak jako bylo to opravdu zajímavé, zejména ten první den byl pro mě takový hodně zvláštní, že jsem prostě najednou musel vystoupit z té komfortní zóny, že prostě otočte klíčkem, hodíte tankáru, prostě driftíček, dojedete do práce, ne? No a teď jsem měl na té freestyle koloběžce, ty jsou samozřejmě mega super, akorát byl to pro mě takový nezvyk, zejména ten obrovský kopec. A já jsem samozřejmě nejezděl jenom do skuteringu, já jsem potom ještě ze skuteringu jezdil i zpátky domů večer, že? Bylo to také hodně zajímavé, zejména ty první dny, ale potom jsem si už časem zvykl. Akorát občas ten déšť nebyl příjemný, no. Budeš i nadále jezdit na freestyle koloběžce? Jasně, s tím určitě počítej, protože freestyle koloběžka je super, zejména prostě na volný čas. Však já jsem si sám jim vlastně mimo výzvu vyjel na Bystřičku a zpátky, normálně celý den jsem byl na freestyle koloběžce na chill. Je to super, opravdu na reagování naprosto topové. Nejhorší na té výzvě akorát bylo prostě ráno se natáčet, když člověk stane. Byl jsem jak zombík, prostě dobrý den, tenhle. Jo, bylo to také náročné, zejména to ráno, že člověk se musí natáčet po ránu, pak ten kopec. A celkově ještě někdy ráno bývala zima, ale teď už je naštěstí venku teplo. Takže jo, určitě budu i nadále jezdit na freestyle koloběžce. Poslední otázka, jak jsi užil závěrečnou jízdu s Pavlem Skutering? Naprosto luxusní, jo. Pomalu jsem nečekal, jestli pojede či ne, protože opravdu ten den pršel jak něco a on se toho nebál, prostě Pavel má koule, sedl na koloběžku a oba dva jsme sjeli ten kopec prostě a byla to naprostá parádička. Čau lidi, dneska nejedu autem, dneska jedu na koloběžce s Pevnostem, protože splnil svoji měsíční výzvu, je to frajer. Čau Pevnost. Zár, jo. Tak jedem dneska spolu na koloběžce. A ještě mám takovou otázku, kdo všechno z vás jezdí na koloběžce do školy nebo do práce? Napište nám to do komentáře. Tam je takový prudký kopec, lidi, že já jsem musel normálně brzdit a botou prostě. Dámy a pánové, zvládli jsme i dnešní den. Já už nevím, kolikrát to je, to je 20. den. Jsem rád, Pavle, že jsi to zvládl úspěšně, je to naprosto parádička. Pavle, máme na tvé poslední otázku. Jak jsi zúžil závěrečnou jízdu na koloběžce? Jo. Škoda, že ta jízda byla tak krátká a zrovna pršelo, ale jinak. Jo, musíme. Dobrá práce. Jasně, určitě zopakujeme. Určitě nás sledujte i nadále, dejte like, odběr, sledujte naše skutering videa, sociální sítě a těším se na vás u nějakých dalších výzev, či challenge, či nějakého jiného kontentu. Zatím, zarec. Jsem rád, že jsem měl Pavel Skutering, bylo to super, už radši utíká.